Takže zdarec lidi, já vás vítám u dalšího dílu, koukám, no jo, jasně, dalšího dílu Oblivionu, ve kterém jsme tady a co jsem, jako já jsem teďka byl, že prodat nějaký ty věci, hlavně jsem se stal v Cyrodilu, což je ta, jakoby ta hlavní ta, ne ta, ty ostrovy, kde jsem si uložil meč a nějaký takovýhle blbosti, sledujte. To je divný. Tanci na mě jsou. A tanci. No, pohoda. No, takže teď se jdeme odhlásit Sheogorathovi tu šílenost, co se stala minulé. Neboli na nás zautočili takový ty ocasové, který měli strašně dlouhý meče. Ne, ale na mý ne, takže čus. Yeah, to jsem já. Co chceš? No, něco ti říct. Něco, jo, napadli mě rytíři. Aha. Já nemám slepičí mozek, já nemám žádnej. Takže to je super. Jo, jistě, že jo. Xerillion opět funguje. Full. Cheese for everyone. Jo, ham. No, dobře. Sýr pro všechny. Přivolat strážce Haskila. Chrápat čílenství a chápat tak nic. Tak počkej, CC. Nazdar. No jo, já věděl, že si to byl líp. To už je, no jasně, seba za bla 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 bla. A ani trochu, jasně. On zmizel. A ah, okej, okay, už toho nechám. Ačka, tak jo. No já vím, že to je sranda, mě to taky strašně baví. Ty to chce placák. Jo, já taky. Ještě jednou? Ještě. Aha. Já jsem skončil? Ne, ještě ne. Porazit to se. Jo, jistě, Jugalak. A co je ten soumrak bláznů? Neřvi na mě. On je konec světa? Věku? Jugalak. No ne, poskakuje. A proč ne? Já chci, aby poskakoval. A Jugalak. Mhm. Ne, biscuits. Křepy. Ne. No to je úplně na nic, že je nudnej. To ne. A proč? You've seen his knights? Not the war sort. Not a bit of original thought in what? Their lifeless husks. So you're going what? To help me stop him. Yeah, I can do. Begin with the niggling little detail. Hold your tongue. The shag's is a zubi. I will. We'll get to that all in due time. For now. Jasný. Počkat, já jsem to nespustil do prdě. Já jsem takový co? Co? Ty? Ne. Blázince? Jasně, že jo. Učit se. Blá. Džugla. Čus. Obelisky. Balvan. Je to šutr. To je vodkyně demencie. Jistě. Baví, co mě jak blázni. Jo, dobrý. Tak jo. Tak jo.
Jasně, stavím se. Ale až za 3 roky a možná pár dní. Jo, a tady je ten krutej rezonátor, ne, zaměřovací krystal. Ale koukám, že ho nemůžu sebrat, ani zbít, ani bodný bouchnout. Tak nic, za pokus to stálo. Tak jo, a teďka vlastně co mám dělat? Jo, ale hlavně, já jsem dostal nápad. Nápad. Takže já se přesunu do... čekat, kam se to vlastně přesunu? Já mám totiž takovou věc, ani nevím, kde jsem to sebral, ale sebral, to znamená, že... Teď jsem se trošku... Jo. Mám forma na šíp staletých bludů. Proč mám všechno staletých bludů? A je na nic, ne? No. No, každopádně, mám tady staletý bludy, tak proč to nevyužít? Takže to znamená, že jdeme na staletý bludáky. Čatáne, to musí být do očistce, což je demencie a dementní část čílenství. Jižní polovina, no jasně, teď jsem to teďka říkal, stělesní demencie, no, to je hrozivé stavby. No jistě. Co ty zač? Sejdeme se u mříže? Aha. Vážně? No tak, no nevadí. Něco chceš, ale já ne, já jsem totiž bohatý. Hele, tam je krev. Krev. Je to past. Pať. Vezmeme si kost. Kosti. Kudy přesně mám jít? Eriolina Mysteria. Ne. Kam to? Moje kost! Já se kouknu na mapu. Tady bych bloudil moc dlouho. Takže se podíváme na mapičku. Ráj. Řeznický arzenál. Podivnosti. Blá. Ztráty analýzy. To asi taky nic. Kde to je? Je to past. No tak, come on. Kam mám jít? Já vím, že někam musím... Ne, to jsem nechtěl dopíčit. To se ještě budu muset zvykat. Takže jo, nakonec to tady stejně budu hledat. Jak to, že tam nic užitečného nebylo? Murindí i dům. Nazdar. Nazdar. Nic. Ztráty a nálezy? Ne, to asi nic. Čím mi posloužíš? No, tak mohla bys mi dát třeba... Radu, už to mám. Radu tam, kam mám jít. Jelikož... jako, vy asi samozřejmě nevíte, co myslím, ale já to vím až moc dobře, takže... Proč jsem sakra vyskočil sem nahoru? Ne, nepadej! Ne! On musel spadnout, jo? Jasný, musel spadnout. To by nebyl ono. Ale teď mě opravdu zajímá, kam mám jít, takže... Já to asi na chvilku stopnu. Až to najdu. Tak se vrátím. Takže zatím zdarec. Tak jsem zpátky. Měl jsem to přímo před nosem a půl hodiny jsem tady chodil kolem. A hledal to. Což je docela problém. Nazdar. Řeznická lady. Víte, ono se to jmenuje řeznický arzenál. A já myslel jako, že to je řezník. Opravdu. Já myslím, že to je řezník. Jako řeznictví, jako že se tam prodává maso. Mělo mě jako dojít, že to bylo trošku myšlený jako... Čekat, kam... Hledám bludnou zbroj. Tady. Že měl mě dojít prostě, že to je myšlený jako nařezání toho masa a ne jako, že se tam to maso prodává. Jo, řesnička, má. Šíp 1 kus, 2 kusy pro luk, 4 kusy, 9 kusů, 3 kusy, 3 kusy na meč. Meč. Vážně? No jo. Zajedou, no jistě,
sladce voní. To je dobrý. Ježiš, ty mluvíš tak jako... Je to super, teďka všichni umřete. No. Aha. Jo. No, zbraň. Jistě. To je super. Jo. Čo, tak jo. Vykovat zbraně, chci meč. Mám. Magický meč. Tři kusy a forma. Kousek po kousku. Jo. Tak jo. Okradla jsi mě znova. Výtečný dlouhý meč staletých bludů. Tak jo, tak to potom jo. Teďka zbroj. Magické rukavice. Jo. Vykovat zbroj. Magická přelba. Tak jo. Ani si nic vlastně nepotřebuju. Doufám, že můžu chodit. Jo, můžu chodit. Tak jo, a teďka se podíváme, co jsem to vlastně dostal. Takže dostal jsem nejprve meč, ten chci vidět jako první. Výtečný dlouhý luk stalete meč. Hele, tak to vypadá krutě. Tak to si nechám líbit. A pak jsem dostal přelbu. Přelba. Si člověk říká, jak přesto člověk může vidět. No, abych nenarazil do stromu. A pak ještě rukavice. No, tak to je hezký. Kolik mám ty bludný rudy? Ještě dvě. To není zrovna super. To je špatný. Tak jo. Ještě si chci šípy. Magický šíp. Jasně, já vím. To je dobrý. Ale jo. Tak a teďka jsem dostal co? Kolik jsem toho dostal? 25. Ale vypadá to krutě. Tak jo, kolik mám ještě místa? Jistě, já se to tu ještě někdy stavím, až budu mít další formu. Jo, bereš? Jasně, že jo. Já vím. Oh my god. To je ta zbroj. Ježíš, já to chci. Brk. Měřidlo. No nic. Tak. Takže mám vylepšenou zbroj. Ježíš, to bude tak krutý, až to mi všechno. Já to budu brát asi 3 roky, tyjo, než to všechno doberu. To bude na nic. To bude dlouho. To je špatný. Ale to budu asi hledat 3 měsíce, že jo. No, jistě. Ještě. No, dobrý. Tyjo, to nebe je ale krutý. To musíte uznat. Úplně ta atmosféra je úplně nádherná. Jistě, že jo. Tak jo. Ale já budu asi... spíš promány, protože mám jakoby to hezký šílenství mám radši než tu hnusnou šílenost, která je tady, tak mám radši tady. Hele, je to past. Hello. Sil, jistě, no, cool. Ale hlavně je past tohle, je to past, je to tady a předtím mě to chtělo zapíchnout, no. Ježiš, to je tak krutý. Tak jo, teďka si mám jít pokecat s nějakýma těma vocasama, doufám, že počkej, momentos, podíváme se na úkoly. Jak chápat šílenství? Přeji se totiž, abych se seznámil, jak to chodí v říši. Takže nejdříve se podíváme do demencie, teďka budu asi strašně nadržovat demenci, protože mají krutou zbroj. Ale jinak ne. Tak. Takže, dobrý den, ve vodkyně demencie. What? Máš docela hezký zbrnění. Ne, smrt nehledám, řekl bych. Poskok? Jakže jsi to řekl? Cože? Co jsem to slyšel? Zopakuj to. Ne? Surrounded by traitors and spies on you. Oh,
pořád vtírají se, jistě ano, podezříváte někoho, že vás špehuje? No jistě. No jo, já zase musím něco udělat. Jména, super. Tak jo. Bylo mi uloženo, abych vypátral, nastavit jako úkol. Takže jo, mám vypátrat zradu. Ježíš, to budu zase strašnej vypátrávač zrady. To je dobrý titul, vypátrávač zrady. Tak jo, mám i tamhle. Oh my god. Nic tu není. Ještě chvilku, já jsem byl hledal. Takže. Nádherného kouta, ten je úplně hnusle. Já nevím. Elegance. Jo, jistě, dobře, tak pojďme. Královna paranoje. Hele, paranoja to je paranoja, jakože se bojí všeho. Třeba i tohodle. Jo, přesně tak, to jsem myslel. Zdar. Kytlan, konspirace. Cože? Jo, co jsem to dal? Já jsem dal, aby se zmučil. Oh my god! Ty ho zabiješ! Jsi šílený! Fine. Thanks. Takže počkat. To je tak krutý. Ty jsi dobrý. Takhle začíná mít rád. Ale ne jako rád, ale jakože všechny mučí. Protože tak ještě pokecáme tady. Co chceš? Konspirace. To je lháři. Ne, prosím. Dělej. Prosím, už ne. Lháři. Mluv. Prosím, už ne. Hele, ale... Jak vycení ty zuby, to je tak sexy. Takže jdeme pryč. Musíme zjistit, kdo zatím stojí. Bůh ti žehnej, dobrý člověče. A co kdybych nebyl člověk, no? To by bylo, to bys měl po srandě. Měla. Po srandě, jo. Měla po srandě. To by totiž nebylo dobrý, ale bylo by to špatný. Očistec. Nejspíš musím hledat tam. Jo, nikomu nevěří. Jo, a já to brzo zakončím, takže. Takže si pokecám s tebou. Lalalala. Pojď za mnou. Tak asi nic. S tebou si asi moc nepokecám. Takže. Kdo to mluví? Je to past! Kde jste? Já vás zmučím tady s kámošem. No nic, takže já to tady zakončím. Mučení bude příště. Všichni umřou. Ne, to by bylo špatný. Všichni budou zmučený, jo? Bereš to? Jasně, že jo? Ne. Co na mě tak koukáš? Zmučí se sám. Takže jo, já se s váma loučím a... Nemůžu zmučit psa. Ne, tak já se s váma loučím a do dalšího dílu ahoj.